V knihovně Karla Hynka Máchy se bude v květnu nejen číst a vzdělávat, ale také sportovat. Instituce totiž pro všechny milovníky pohybu a nejen pro ně připravila běžecký seriál s Milošem Škorpilem, propagátorem a trenérem běhu a zakladatelem běžecké školy. Programová lahůdka knihovny startuje ve středu 10. května. Bude to vypadat tak, že 10. května v knihovně proběhne autorský večer. To bude vlastně první setkání s Milošem Škorpilem, bude to povídání o jeho knížkách a o běhání, o tom, na co myslí, když běhá. O měsíc později, to bude potom 3. června, bude praktický běžecký workshop, který jsme domluvili na Střeleckém ostrově o 14:00 odpoledne, také s Milošem Škorpilem. A to už bude praktický nácvik, to znamená, budeme se chvilku povídat o výživě, o tom, co si vzít na sebe, ale hlavně to bude o tom, jak běhat a na co si při běhu dát pozor. Obě tyhle ty akce se už setkaly v tuhletu chvíli s velkým zájmem, takže jsme přistoupili k takovému zvláštnímu režimu, že další zájemci se musí předem zaregistrovat, abychom se všichni na ten meeting a na besedu vešli. A pozor, všechno potom vyvrcholí 2. září, kdy ve spolupráci s Krokudy, ti, kdo běhají, už vědí, to je čtvrtmaraton, 0. ročník a 1. ročník, teď to bude 2. ročník, tak společně s nimi jsme uspořádali závody, na kterými Miloš Škorpil vzal osobní patronát. A pro nás jako pro knihovnu je tam zajímavá jedna věc, že bude speciální kategorie běh knihovníků se čtenáři. Jak to bude konkrétně vypadat, to vám ještě říct nemůžu, protože to konkrétně moc nevím, ale usilovně na tom pracujeme a hlavně se na to moc těšíme. Chcete-li se květnové besedy s Milošem Škorpilem zúčastnit, mějte na paměti, že vstupenky jsou v knihovně v prodeji už nyní. Seženete je na oddělení registrace.